Krásný dobrý den všem. Asi tak 3 měsíce, možná 2 měsíce, já nevím, něco takového před Dakarem 2021 jsem vám ukázal jen takový sneak peek mýho malého Karla. Jo? A od té doby vlastně jsem slíbil, že vám ho pořádně představím a ukážu, no ale bohužel na to nebyl čas až do teďka. Někteří z vás, kdo byl naposledy Dakarem, ho viděli. Viděli ho v akci, viděli, jak s ním jezdí. Jeden člověk, ten člověk je nejpovolanější, kterýho jsem se mohl pozvat. Ale to uvidíte. Takže jdeme na malýho Karla. A tím nejpovolanějším je právě tady Honza. Honza Šmarda, ahoj Honzo. Ahoj Martine, zdravím všechny. Zás on přemýšlel, jak vás bude zdravit. Jo, a úplně první věc a jedinou věc, která ho napadla, byla zdravím všechny. Bylo tam ještě pár teda návrhů, který vám nemůžu říct, protože nemůžeme používat prostý slova, jelikož se na to třeba budou dívat i malí děti, že jo? No jasně. Vzhledem tomu, že se budeme bavit o hračkách. Dětem se to líbí nejvíc. Řekl bys tady o mým malým Karlovi, že to je hračka? Neřek. To je prostě už auto, který je prostě profesionální. Proč to není hračka? Když je takhle malá a vlastně to tak jako hračka je, když to řeknu blbě. Ale je to hračka pro velký. Protože je to hrozně propracovaný. Když řešíme úplně stejné věci jako ty na tom velkým kamionu. Takže je to moc složitý prostě, když to řeknu blbě. No tak složitý to není, ale je to i důležitý na nastavení. Jsme prostě pintlích, my to potřebujeme všechno, aby to všechno sedělo, prostě to není... Chápeš, dítě přijde, odšroubuje ti kolo, zdár, kolo je pryč prostě. Čili když jsou žádný šrouby, to je dobrý. To je schovaný, to musí prostě... Všechno je to, dobře. Tak jdem do toho, jdem představit mým fanouškům tamhle, jo? Jdem představit, budu se snažit. Co to vlastně je, co ten Karel je. V první řadě, co můžu říct já za mě, tak prosím vás je to RC Truck model. To znamená, je to model mého závodního kamionu, který je z 80%, říkám to správně? Přesně tak. Z 80% minimálně podobný tomu mému závodnímu kamionu, je v měřítku 1:12 a je to model na dálkové ovládání. A to je všechno, co o tom Karlovi vím, ale taky vím, že je krásnej. Jo? Děkujem. A zbytek je na tobě. Tak pojď to jak představit, aspoň základně, technicky, jo, říci, podíváme se na to ze spoda, zhora a tak. Takže technicky asi bych začal rozměrama, jak je to veliký. Ono to totiž nikdy není vidět, ty pošleš fotku, ale ve skutečnosti je to mnohem větší. No tak jsme tady, že jo, tak prostě můj malý Karel, já mám takový, jako, rozumíš, to je taková, asi tak prostě. No. Je to měřítko 1:12, což je důležitý a má to nějaký vlastně parametry a splňuje to specifikace, jezdíme závody, protože my i s takovými modelama závodíme. Super, tady ten je teda přímo postavený jako pro tebe, ale ten spodek třeba, co ty máš, tak ten používáme zase my na závody. Takže máš tam úplně to stejné. Já jsem jako závodník, víš? Jo? Že potřeboval jsem mít závodní podvozek. Ano, přesně. Ale s tím nezávodím, prosím vás, jo? Já když tak jezdím jako na Dakar, víte, řídím prostě velkýho Karla. Jo, to je takový, ten by se nám za nevešel. Něco větší. Tak pojď další parametry. Parametry toho jestli tě zajímá, tak délka je 560 mm, plus minus. Dobře. Šířka 220, aby to zase splňovalo pravidla. Jasně. A výška kolem 32 cm. Hele, když to vydělím s našima proporcema mýho velkýho Karla, tak to odpovídá. 1:12, jo, to odpovídá, fakt to odpovídá. Já jsem spokojený, trefil jsem se. Trefil ses. Jo. Jako je tam pár jako, jo, niancí, jo, ale ne, opravdu to se nedá trefit. To, s tím, jak jsi mi vyprávěl, co všechno si pro to musel udělat a vlastně jak to vzniká, tak se divím, že to fakt vypadá tak strašně podobně jako ten můj Karel, opravdu na závodění. Z Dakaru teda 2021, říkám to správně? Máš nový design, máš 504, to znamená, že to je Dakar 2020, ano, takže jo. Dakar 2020, ano, to odpovídá, ano, přesně tady ten spodek, jo, podle tady detailů to poznáte. No ty to poznáš, pak ne, ze šikmení, ano, už jsem si vzpomněl. Musím se trošku jako vrátit, jo, protože ono to je fakt dlouho. Dobře, no, takže... Ono to trvá dlouho taky to postavit, víš, jako a to byl můj další dotaz. To není další jako... Jak dlouho se to staví? Hele, není to hned, a je to podle jako toho, jak je to komplikovaný. A ten dobře, průměrně, takovýhle kamion. Za 3 měsíce to jako stihnem. Když jedeš prostě jo, fest, musím tak furt, za 3 tak měsíce za 3 měsíce stihnu. Dobře, a maximum třeba? Do půl roku. OK, takže 3 až 6 měsíců. Prosím vás, oni staví tento model
Stejně dlouho, jako my stavíme reálný kamion. Takže takhle složitý ten kamion je, takhle složitý ten model je. Mě to jako fakt fascinuje, já vám to takhle, když vám to jako ukážu, jo, tady takhle vám to ukážu jako ze spoda, jo. No, dám ten stánek pryč, to už je. Ten stánek pryč, to nepotřebuje. To už se netrefíš. Jo, takhle pěkně ho natočíme, jo, dokud mi to neupadne. Jo, tady vám takhle můžu ukázat, jo, tady se dá takhle oddělat. Mám spoustu věcí, co se dá takhle oddělat. Jo, takhle mám tady horní tu, si tady dám takhle, to tady takhle schováme, jo. Takhle vám to ještě můžu ukázat zevnitř, jo, tam se dá baterka sem, jsou vlastně všechny elektrické věci, jo. Nevím, kam bych to jako ještě ukázal, protože to je všechny, ale takhle ze zadu, ano, ty, co mají rádi ty zadky, tak takhle vypadá ze zadu, jo, prosím vás. Takže fakt krásný auto, a je to docela těžký, kolik váží? Kolem 5 kilo. To tvoje bych si typl, že mělo 5170, když bylo na váze. Tak to není tak těžký, jak jsem si myslel. To jsem si myslel, že bude těžší teda. A ještě by mohlo jít trošku na dietu. Ještě trošku dieta teda půjde. Dobře, takže můžeme říci, že to je teda profesionální, ale tak poloprofesionální možná, protože chápu dobře, že lidi si to u vás můžou koupit, nebo můžou si to sami postavit? Můžou si to sami postavit, když nám napíšou. Nebo když nás kontaktujou, tak určitě to jde, no. A protože musí ti napsat prostě, jako, jo? Bez toho to prostě nejde. No můžou to zkusit doma sami, můžou to zkusit sami, já se jako nebráním, můžou to doma vyzkoušet, ale no tak my se budeme snažit, aby jim to šlo o to lehčejc, o to nám šlo. Nám původní myšlenka toho byla, aby si to každý mohl postavit doma. Dobře, tak a co mají teda pro to udělat moje fanoušky? Tamhle máš moje fanoušky, jo? Ale máš jedinou možnost teď se prodat. Takže prodej to. Jo? Super, takže co mají moji fanoušci udělat pro to, aby si mohli postavit takovýhle Karla? Takže pokud vás zajímají jakýkoliv informace o tady tomu modílku. Ne jaký informace, jak si to mají postavit, co mají pro to, kam mají jít, co mají dělat, kam mají klikat teďka. Klikat budou na www.rctrackmodels.com, tam je e-shop a tam jsou schopni si takhle celý kamion objednat. Takže a celý, hotovej. Jo. No ti to přijde poštou, nebo když budeš někde nějak dojezdové vzdálenosti, tak ti to doma dovezu, dám ti do ruky vysílačkou, to pojede. Dobře, a co to stojí? Takhle, celý, komplet. 3 až 6 měsíců práce, já nevím kolik dílů, asi 1000 dílů, a teď polepy všechny, barvy všechny, prostě všechno. Úplně všechno, kompletní kamion? Ano, celý kompletní kamion. Celý kompletní kamion se pohybuje kolem 60 000 korun. To je docela dost peněz. Nebo si to můžeš postavit sám, jako, chápeš? No ale já jsem to za to zaplatil, já jsem tam kvůli tomu, že já jsem to opravdu za to zaplatil a mě to i zajímalo z toho důvodu, abyste to věděli vy. Ale jak říkáš, lidi si to můžou postavit sami. Přesně nejdražší na tom je ve finále ten čas, který s tím musíte strávit, říkám to správně. Jo. A když vlastně si to budou chtít postavit sami, tak my jim řekneme, co k tomu všechno potřebujou. Jasně. A budeme je vyvést prostě krok po kroku, kupte si toto, zařiďte toto. A já jsem si teda jako proklikal ten shop, jo. A já tam vím, že tam jsem si teda mohl pořídit podvozek jenom. Jo, to jsme ukazovali. A pak mi to tam jako řekne, co všechno k tomu potřebuju. Takže tam mám, a teď tam nakoupím si ty díly, anebo si můžu nakoupit teda jenom softwarově, teda jakoby, jak bych to nazval, soubory. Soubory, přesně. A ty soubory já teda nějak nahraju do 3D tiskárny, když ji mám, a tam mi to vytiskne celý, jo? Jo, přesně takhle, jak to říkáš. Vlastně celý model je vytištěný na 3D tiskárně, takže původně, nebo ze začátku, jak to začíná, tak je to tak, že někdo musí vymodelovat celý ten kamion. Jasně. A buď si to můžeš udělat doma sám, jakoby doma jako kutil, a nebo nás napadlo, že si to vymodelujeme v počítači celý takhle kamion. Jasně, jako to děláme my. Přesně tak. Jasně. Takže jsme vlastně nakopírovali celý ten tvůj kamion. Jak dlouho jsi dělal? Dost dlouho. Nechci to vidět. Určitě to třeba rok? No. Ne, protože my to děláme x let, jako já vím, že nám ta výroba vůbec 3D souboru trvala x let. Ale ono to jako není složitý, když máš nějaký základy, ale třeba ta tvoje ten čumák, to je specifická věc prostě. To nevím, proč máš takový složitý věci na tom kamionu. Já musím uznat, že i Vence náš měl s tím opravdu problém, ale to i tak to k tomu prostě závodění patří, rozumíš? Ale je to hezký, fakt je to hezký. Čumáky jsou pěkný. Ne, celý kamion se fakt povedl. Ještě jako poslední věc, co mě zajímá, teda krom toho, že teda jsme zjistili, kde to můžou, že to můžou postavit teda, že jak je to velký, to jsme řekli, výkonově to vlastně, že to je elektromotor, takže to je blbost. A jak rychle třeba to jede? Hele, je to podle zpřevodování, ale myslím, že 30 to dá. Stejně to nedoběhneš, takže to je úplně jedno. No, a vysílačku to nedokoukáš, to má jako půl kiláku v pohodě. Jo, takže vlastně to nevidíš, že se ti to ujede, takže jo, takový letadýlko. Jo. No my jsme totiž byli naposledy Dakarem, samozřejmě, že, na návštěvě. Tak tam jsme to zkoušeli, tak jsme jezdili v kotli. Máme mouchu v ateliéru prostě, prosím vás, máme mouchu v ateliéru. Nemám jí. Už je pryč. Tak jsme vlastně jeli s tím kamionem až nahoru do té zatáčky, tam nahoru od toho startu, tak jsme jeli nahoru a zase zpátky. Jo, a drželo to všude. Jo, v pohodě, funguje. Dojel. Pecka. No tak kdo z vás byl naposledy Dakarem, tak ho viděl v akci. Já doufám, že ho uvidíte třeba i nějaký jiný akci. V akci. To je sama akce.
Jo. Tak já doufám, že tady nejsi nervózní z toho představování mýho malého Karla. Ne, dobrý. Jo. Já doufám, že vám se můj malý Karel líbí a že třeba se vám bude líbit právě i v nějaký té akci. Až někde na té budoucí akci budeme dělat další akci. Tak se mějte krásně a užijte si zbytek dne, ať už ho máte jakýkoliv. My se loučíme, ahoj Honzo, moc ti děkuju. Jo, takhle, taky. jo, takhle, hele, takhle, jo, takhle a jsme dobrý. Tak čau.